Čau, já jsem Cloudy a dneska bych vám chtěl představit novou masku na sezónu. Dá se říct, že všechny kromě jedné masky mám od Romana a nemusím to teda chválit. Jsem s ním spokojený a tím, že ještě on bydlí tady kousek, takže ta domluva i celkově pak ta přeprava té masky nějak není vůbec problém. Já mu řeknu nějaké věci, které bych tam chtěl a on mi k tomu řekne zase něco svýho a snažím se, aby každý rok vždycky ta maska byla nějak jiná, ale spíš ty masky mám radši jako jednodušší, takže jak říkám, je to vždycky o té domluvě, ale určitě mě to baví. Fanoušky by možná zajímalo, jestli máš každý rok novou tu úplně celou helmu, nebo jenom jestli máš vlastně stejnou helmu třeba 2-3 roky a na ní se mění design. Tak každý rok máme novou masku, všichni golmani, a je to i potřeba, protože ta maska se opotřebuje a přece jenom je to asi nejvíc důležitá věc se suspenzorem, která je potřeba, a je důležité, aby ta helma byla bezpečná, a jsem rád, že máme k dispozici každý rok novou masku. Jak říkáš, je to důležité kvůli bezpečnosti, když se ohlídneš po své pravé ruce tamhle na plakát, tak v určitý době ještě brankáři chytali bez masky. Umíš si to představit i v tehdejší době? Neumím si představit. Jako obrovský klobouk dolů, to museli být jako blázni, protože samozřejmě ty střely nebyly takové, jak jsou teďka, ale i tak. Tím pukem fakt stačí, nemusí to být úplná rána, ale stačí to na rozparání obliče nebo něčeho takového, takže obdivuje a abych tam teda bez masky nevlas rozhodně. Bereš svou masku jako nějaký svůj talisman, který tě má podpořit ve svých výkonech? Jo, tak taky vždycky, když před zápasem mám tu helmu položenou na zemi, tak vždycky se tak na něj zaměřím a mám to nějaký svůj prvek k soustředění. Takže vždycky s tou maskou se snažím nějak štreknu jako zžít a určitě je to důležitý prvek mý výstroj. Můžeš nám teď představit, co máš na své letošní masce? Tak když to vemu z vrchu, tak tady už zmiňované logo Foxar, což je Roman Vítek, který mi tu masku dělal. Já každý rok se tam snažím dávat koně, protože myslím si, že to je spojený s Pardubicama prostě a vždycky tam chci mít toho koně, takže na jedné straně je kůň s kopytama nahoře. A na druhé straně takovej jezdec s maskou, s lapačkou, s okejkou a samozřejmě na koni. Je to dělaný letos do takového komiksového stylu, což vymyslel právě Roman a mi se to hrozně líbí. Pak uprostřed klasický pruh, červená barva, černá. Chtěl jsem to letos spíš takový do bíla, tak už mám bílou výstroj. Říkám, to nic složitýho, pak jsou tady různý takové maličkosti, to spíš bude vidět zblízka, ale pak tady mám prvek toho našeho loga, našeho Dčka, takže tady ze strany a z druhé strany taky. A pak samozřejmě vepředu číslo, což si dávám vždycky. A když to vezmu ze zadu, tak tady jsem si udělal logo ke 100 letům pardubického hokeje, a což se mi moc líbí. Je to krásně ze zadu vidět. Klasika, přezdívka, to tam mám vždycky. Pak něco s Českou republikou. Měl jsem tam vlajky, letos tam je takový lev. Nesmí chybět logo SaveZelp. A taky samozřejmě vzpomínka na Adama Soboru, který mě to měl možnost trénovat, takže určitě na něj nesmím zapomenout. A když to vezmu ještě tady dole, tak tam jsou taková silueta vlastně Pardubic, asi hlavní znaky tady. Asi to je všechno na té masce, co bych asi mohl popsat. Říkám, je to dělaný spíš do toho komiksu, myslím, že jsem to ještě u žádného golmana neviděl, takže je to bych řekl originální a já jsem s tím spokojený moc.